Přátelé, o Angelce srdíčkové je méně záznamů, protože je to kočička, která je sice moc hodná, milá, je po zoubkách, ale velice špatně ošetřitelná. Naposledy se mnou Verunka chytila trošku nerva, protože se mi držela já a já neumím moc ty kočičky držet. To se nemohlo stát. A to se stalo. A Verča chytala Angelku po zemi. Ale já jsem chtěla říct, Verunko, ještě dotaz. Po těch zoubkách je to hezky, si říkala. Tak. Mážeš Benzimelek. Lenička odstranila z ouška i takový ten vírustek, co si chtěla odstranit u toho, kdo tu kočičku jakoby čapne, protože máme doktory různě. Takže vyšlo zoubečky a ouško na lékařku Lenku. Takže uvidíme, co ukáže histologie, i když si myslíme, že v tom oušku byl mazový. Vypadalo to jako vlastně nějaká hyperreaktivní reakce na jenom mazový žlázky. Ale pro jistotu, kdyby náhodou. Říkat, že odpálit to kam, tam je to nejmenší. Tak, a jinak je to prima kráska, musím říct, že mám radost, protože ona baští. Ona baští. Baští i se sondičkou. Byla to kompletní revize zoubků. Zase paní doktorka Lenka říkala, že se krásná Angelka, že to šlo líp ty zoubky, protože ne všechny zoubky jdou dobře. A některou revizi zoubku musíte udělat na dvakrát, když je to kompletka.